Příští zastávka – ohrada. Ohrada. Příští zastávka – Biskupcova. Biskupcova. Příští zastávka – nákladové nádraží Žižkov. Nákladové nádraží Žižkov. Příští zastávka. Nákladové nádraží Žižkov v Olšanské ulici. Nákladové nádraží Žižkov v Olšanské ulici. Příští zastávka. Olšanská. Olšanská. Příští zastávka. Olšanské náměstí. Olšanské náměstí. Příští zastávka. Lipanská. Lipanská. Příští zastávka. Viktoria Žižkov. Viktoria Žižkov. Příští zastávka. Hlavní nádraží. Hlavní nádraží. Přestup na metro. Přestup na linii S a další vlakové spoje. Příští zastávka. Jindřišská. Jindřišská. Příští zastávka. Václavské náměstí. Václavské náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka. Vodičkova. Vodičkova. Příští zastávka. Lazarská. Lazarská. Příští zastávka. Myslíkova. Myslíkova. Příští zastávka. Jiráskovo náměstí. Jiráskovo náměstí. Příští zastávka. Zborovská. Zborovská. Příští zastávka. Anděl. Anděl. Přestup na metro. Příští zastávka. Na Knížecí. Na Knížecí. Přestup na metro. Příští zastávka. Plzeňka. Plzeňka. Příští zastávka. Smíchovské nádraží. Smíchovské nádraží. Přestup na metro. Přestup na linii S a další vlakové spoje. Příští zastávka. Lihovar. Lihovar. Příští zastávka. Zlíchov. Zlíchov. Příští zastávka. Hlubočepy. Hlubočepy. Příští zastávka. Geologická. Geologická. Příští zastávka. K Barandovu. K Barandovu. Příští zastávka. Čeplinovo náměstí. Čeplinovo náměstí. Příští zastávka. Poliklinika Barandov. Poliklinika Barandov. Příští zastávka. Sídliště Barandov. Sídliště Barandov. Příští zastávka. Náměstí Olgy Scheinfrugové. Náměstí Olgy Scheinfrugové. Příští zastávka. Holině. Holině. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the tram.